je to úplně neštěstí. To, ty puky, oni to s tím neumí, jo. Oh,
Nenahrávaj mu. Teď skončí celá akce, když mu nahraje. Máte druhého. Máte třetího do vaší party, tak jsem to chtěl. Kde je Matez?
nejmenší na hřišti. A... Ne, to je ten David Mal. O čem tam píše? Aha. Hraje na první a tam se těžko proti těm hradištěm a tom prosazuje. To je...
sobě asi, že? To je bez úpravy ledu. Schopni chodit potom ty kluci na konci druhého zápasu, jestli budu schopni bruslit, víš? Fyzicky spíš. Thank you.
Vyloženě, on je šikovný na to, on ví, kde se má pohybovat. Má to v sobě. Přikula. No, ale to první, ne? Oni hrál, myslím, jeden match, ale jinak... Má to všechno do toho přišlo váčky. Až drží. Thank you.
kategorią. Z tymi. Prawny jako zupełnie. Normalnie hokej. Zrobny. Zgrać w pomocy tych programów, żeby płaci reakcję. Dívej, ten kluk na tom buli, to je... To hraju, za nás hraju dvě dva osmičky a jedna dva sedmička, první line. No. Pojď. Makej. Ježišemaria. Tím dělá problém. Hrát s pukem, tak jim to dělá problém. To je ten Adam, sorry. Kuzo! Thank you.
Pojď, pojď. Ještě. Super. Nějaká regionální televize nebo něco. Točí aj teďka to beď. Slovácko. No, takže stále vedle mě se hlávají. No teď. Ne, to by nechytl nikdo. Ale ti vyšakovali, kdo. Si Staňa udělat jinak. Oni to Bčko dali v minulém turnaji ze dvou zápasů 3 branky. Dneska to je další jeden z... Tam není nikdo produktivní. Tam ne... Nevím. Tak ale jsou tam i tahuní někteří. Třeba Ondra, kteří by měli ty kluky. Ondra by to měl jako správně králové. Ano, ano, přesně. Ty 2-6, že? Třeba váš malý tady... Ten ještě by, příští rok by, on je vlastnička, že? Ano. On by ještě mohl dostat za Bčko, jo, příští rok. Jako kdyby, kdyby to mělo být tak, jak to rozumím, kdyby byly ty ročníky nějak schopné. Tady chybí fakt takový... Zde bych, že když si tak hodně dorad, když se vyvráčko, jo, a budou jiný kurvatí. To bude zase podobné, no, protože oni budou... Oni dělají rád, že přičel za Bčko. Ty osmičky určitě by za Bčko ještě rád mohli. No, že budou muset dělat, ale jsi produktivní, jsi tady střelit 2 góly. To je úspěšný. No zase jo, produktivní to je velký. To je 6 nebo 8-2? 6, ne? 6. Tak to není ještě tak hrozné. Tak, toto furt, že? Byt furt v pozoru. Přiletí. Thank you.
musím zavázat. Lukáš hraje sám. Nerozvlákaj si tu hokej. Ne, pojď a udělej fint. To nejde jim to ani trochu. Pochytal moc. Thank you.